Andělé jsou mezi všemi, mezi nebem a zemí. Jako paprsky světla letí do noci a chrání vaše osudy. Najdi i ty svého anděla v novém music klubu Pantheon v Plzni. Každý týden od 8. září. Dvě taneční scény, světový DJs, krásné tanečnice, party, která bere dech. V novém music klubu Pantheon v Plzni. Vstup pouze od 18 let.